Takže čau a vítejte zpátky na karanténním covidovém potítku. Konečně mi to po těch dvou a půl letech taky dostihlo a zrovna, když už to není v modě. Ale co už, a dneska si dáme přestávku od tématu propagandy a podíváme se na ryze umělecké literární téma, pokud to nějak udejchám. A dnešní díl je na žádost naší patronky Jitky, která chtěla prostě jenom to, ať udělám něco od Virginie Wolfové. Což je samozřejmě fajn nápad, protože je to jedna z nejvýznamnějších autorek 20. století a přesto jsem od ní na potítku ještě nic nespracovával. A rozhodl jsem se udělat knížku k majáku, protože mám pocit, že v případě Wolfova existuje takový paradox. A sice, že kdykoliv se někoho zeptáte, co napsala, tak první odpověď nejspíš bude k majáku. Ale když se pak zeptáte, co ten člověk od Virginie četl, skoro vždycky odpoví, že je paní Dalovajovou. Nebo ještě esej Vlastní pokoj, což je jeden z iniciačních textů angloamerického feminismu. A to je dané nejspíš tím, že mezi odborníky je jak považovaný za stěžení dílo anglické avantgardní proze, takže se dostává na přední místa v učebnicích. Jenže paní Dalovajová se na rozdíl od majáku dá celkem dobře číst. A tak budu předpokládat, že mezi vámi je situace podobná a že bude užitečnější, když vám něco povím o knižce k majáku. A jelikož z minulých zkušeností vím, že tato videa o náročnějších dílech většinou mají dost malou sledovanost, tak se dneska nebudu omezovat na školskou termitologii a budu mluvit stejně, jako bych mluvil na nějaké přednášce. Ale začneme jako obvykle stručně u osobnosti autorky, která se narodila v roce 1882 a zemřela 1941, kdy spáchala sebevraždu tím, že se utopila v řece. To jste nejspíš viděli ve filmu Hodiny. A mladá Virginia pocházela z relativně dobře zabezpečené rodiny, dostala kvalitní vzdělání, především v literatuře, historii a klasické filologii. Její otec byl autor různých encyklopedí a už od střední školy se zajímala o problematiku ženských práv. a později si spolu s manželem založili nakladatelství, kde publikovali buď díla Virginie Woolfové, anebo i díla jiných avantgardních autorů. A její tvůrčí vrchol pak přišel ve 20. letech 20. století, kdy vydala vlastně všechny texty, které ji proslavily. Tedy tu esej Vlastní pokoj a romány paní Dalovejová k Majáku a Orlando jakkoliv poslední jmenovaný se vymykázejí typické poetiky. A to myslím stačí jako nějaký nezbytný úvod nebo základ. No ještě pokud se rádi hnípete v životech autorů a hledáte v nich klíček jejich dílům, tak v případě Virginie si užijete až až. Mimo jiné v dětství zneužíval bratr, byla bisexuálka, máme potvrzenou při nejmenším jednu dlouholetou melenku, případně v dětství milovala výlety k majáku, ale o tomhle všem si prostě můžete přečíst na Wikipedii nepotřebujete k tomu mě. A ještě jednu věc bych chtěl zmínit, a sice, že já o Wulfové mluvím jako avangardní avantgardní spisovatelce, ačkoliv zažitý termín je spíš modernistická spisovatelka. O tom už jsem mluvil několikrát a tady řeknu jen to, že nemám žádný problém, pokud ji někdo nazývá anglickou modernistkou. Jak říkám, furt dokola, avantgarda je jenom vyhrocená forma moderny. Ale zkrátka, pokud přistoupíme na jakoukoliv jinou metodologii odlišování modernizmu a avantgardy, než je nějaké tradiční pojmenování nebo sebeidentifikace, identifikace, Wolfová nám vždycky vyjde jako avantgardistka. Stejně jako James Joyce, Ezra Pound a další členové jejich generace. A snad jenom u Eliota o tom můžeme polemizovat s ohledem na jeho obhajobu tradice a individuálního talentu. Ale jak říkám, tohle dneska už nebudu vysvětlovat. Říkám to jen, aby si nějaký náhodný kolem jdoucí namyslel, že jsem se pomátl nebo že neznám ani základy moderní anglické literatury. Znám. A pro Wolfové dílo obecně platí to též, co pro zmíněného Joyce. A sice, že je to dílo experimentální, ale ve své době je zcela přelomové a jedinečné. Odráží se v něm učení Zygmunda Freuda, snahy o nacházení nových limitů a možností literární tvorby, v čele s technikou volného proudu vědomí, případně mnohonásobné fokalizace a s ní spojeného velkého množství vypravěčů. K tomu se v průběhu videa všemu dostaneme. A pokud jde o samotný román k Majáku, tak u něj můžu v první řadě začít svoji oblíbenou frází, že o ději v této knize skoro vůbec nejde. Ačkoliv děj tam samozřejmě je a je vlastně i celkem komplikovaný, ale daleko zajímavější je psychologie postav, filozofie té knihy a nejspíš především asi inovativní vyprávěcí techniky. Nová kniha je rozdělená do tří oddílů, nazvaných v českém překladu Okno, Čas běží a Maják. Odehrává se v rozmezí deseti let, 1910 až 1920, především na skotském souostroví Hebridy, jo, na ostrově Sky, Tam rozhodně chcete na dovolenou, pokud jste viděli nějaké fotky. A sledujeme rodinu Ramzijových, která zde má letní prázdninový dům a chystá se na výlet k majáku. S tím, že knize chybí jakékoliv uvedení čtenáře do děje nebo nějaký postupný rozjezd, ale vyprávění naopak začíná uprostřed dialogu mezi členy Ramzyho rodiny. Vypravička nás prostě hodí do děje. První věta je dokonce odpověď na otázku, jejíž znění si musíme domyslet. Nebo pokud chceme být radikálnější, tak na otázku, která nikdy nebyla položena. A taky sledujeme různé Ramziovi sousedy, přátelé, známé, obdivovatele pana Ramzeho, který je celkem uznávaný profesor filozofie. A hned od první scény vidíme, že rodina Ramzejových je trošičku v nepořádku. Znáte to, každá rodina je nešťastná, ale každá je nešťastná svým vlastním způsobem. A hnedka na první straně šestiletý James Ramsey řekne matce, že by chtěl zítra k majáku. Laskavá paní vám mu to přislíbí, ale otec poznamená, že bude hnusné počasí, takže to asi nedopadne. Normální situace. Jenže hnedka na to od vypravičky zjistíme, že kdyby měl šestiletý James po ruce nějaký ostrý předmět, byl by ho bez váhání vrazil otci do hrudi. No, na jeho obranu ale musíme říct, že pane Ramsey je taky trošku psychopat, který tíhne k teranizování nebo aspoň šikanování své rodiny i když to zároveň neznamená, že by tu rodinu nemiloval. Je to ale prostě komplikovaný charakter, který navzdory množství obyvatelů pochybuje o výsledcích či prospěšnosti své práce. Od manželky, od svých známých neustále vyžaduje, aby ho utěšovali, pouzbuzovali a tak podobně. No k tomu se taky ještě vrátíme, protože charaktery nebo profily postav jsou na knize jedna z nejzajímavějších struktur. Ale abych dokončil ještě ten nástřel děje, tak na dalších desítkách stran sledujeme víceméně marginální epizody ze života rodiny Ramzejových. Potkáváme desítky dalších vedlejších postav, které se spolu různě přátelí, nepřátelí, pomáhají si, si vzájemně škodí, diskutují o filozofii, životě, postavení žen i o různých banalitách. S tím, že vrchol prvního oddílu knihy představuje večeře uspořádaná pro několik přátel, která začne neveselé, ale dopadne překvapivě dobře. Až takové šílené podtvisty k majáku obsahuje. A oproti tomu druhý díl, Čas běží, obsahuje některé skutečně zásadní dějové zvraty, jakkoliv právě jim není v knize věnováno moc prostoru. Odehrává se totiž za války, mimo jiné zemře paní Ramziová, jedna z jejich dcer nepřežije porod, nejstarší syn padne v bitvě. Jo, a celou tu dobu jsou pak Ramziovi ve svém stálem bydlišti a prázdninový dům na ostrově Sky chřadne a zarůstá plevelem. No, nakonec se tam ale po deseti letech, které utečou jako voda, přeživší členové rodiny vrátí a Začíná poslední oddíl, nazvaný prostě jenom Maják. No a v tomhle oddíle se čas zase zpomalí na úroveň prvního oddílu. A pan Ramze rozhodne, že s desetiletým spožděním vezme teď už 16-letého syna Jamese a dceru Kem, takže je vezme na výlet k Majáku. A jakkoliv je pane Ramzy pořád stejný mrzout s přehrošlem Mindráku, a jakkoliv se za něj děti stydí, ve výsledku jsou rádi, že jim ten výlet konečně dopadnul. A alespoň na chvíli dokáží zapomenout na nevraživost vůči otci. A zároveň slečna Lily Brisco, hlavní vedlejší postava, konečně dokončí portrét paní Ramzyové, na kterém pracovala celých těch deset let a pořád si ho nedařilo dokončit. Zazvonil zvonec, majáku je konec. No, jak jsem říkal, ději je absolutně banální. Jo? Pomalý, obyčejný, nebo kromě té druhé části, tam není pomalý. Jo? A zachycuje prostě jen starosti typické pro každou druhou rodinu té doby. Což, pokud vás zajímá můj názor, je obvykle ten nejzajímavější typ příběhu, který může literatura nabídnout. Nic proti vlkodlakům a psychopatickým sériovým vrahům, ale skrze ně se většinou k nějakým hlubším tajemstvím lidské přirozenosti nedopracujeme. Neříkám, že to není nemožné. Každopádně, když jsme si ujasnili, že o ději nemá smysl moc mluvit, tak o čem teda budu ve zbytku videa mluvit? No v první řadě bych se chtěl zaměřit na některé důležité motivy a témata, potom na narativní strukturu textu a Nakonec jako malý bonus bych chtěl říct něco málo o vazbách mezi Virginie Woolfou a Homérem. Protože i to je tam vidět očividně a přiznaně a je to, myslím, celkem zajímavé se nad tím zamyslet. A pokud jde o témata knihy, tak začnu trošku obšírně tím, že Woolfová se nějak pokouší postihnout situaci člověka pozdně moderní doby. Tedy doby před, během a po první světové válce. No to je ale samo o sobě dost vágní tvrzení, kde většina autorů, nebo aspoň těch, umělecky hodnotných autorů, se pokouší postihnout životní situaci člověka své doby. No, čím je ale Wolfová výjimečná je to, že se soustředí na ženský prožitek. Tak jsem se nesmál tomu ženskému prožitku, ale jenom jsem se něco vzpomněl. A, a ne je považovaná za jednu z průkopnic feminismu. Jo? A ne se každá druhá současná feministická literární esej nějakým způsobem vrací k Wolfové. Jo? Přestože ona sama sebe z feministku odmítala označovat a celkem ostentativně pohrdala ostatními ženskými spisovatelkami říkala, že existuje pět, tuším, spisovatelek ženských. No to ale nic na tom, že postavení ženy v rodině, společnosti i v uměleckých kruzích je pro Kmajáku celkem zásadním motivem. A s tím, že postavení ženy v rodině a společnosti zkoumáme především prostřednictvím postavy paní Ramzijové, zatímco ženu umělkyni představuje ta Lily Brisková. A pokud jde o postavu paní Ramzijové, tak ta na první pohled naplňuje všechny možné genderové stereotypy. No je to žena v domácnosti, která se stará o pracujícího manžela a bandu dětí. Zároveň je to ukázkový příklad mateřské lásky a péče, a skoro až nezdravé dobroty. jelikož no, se snaží chovat hezky nejen ke členům rodiny, ale i k často otravným hostům svého muže či obyvatelům ostrova, z nich někteří ji navzdory jejímu dobráctví dávají najevo, že ji nemají rádi. No, ale zároveň to není tak, že by to byla nějaká dobrácká mamina bez vlastní agendy. Dobře, je vás sice na první pohled jedná jako typická Zkrocena žena v domácnosti. Na druhou stranu se ale vědomá vlastní moci. Jo, je si vědomá toho, že muži sice v současné době kontrolují svět a nemá s tím vlastně žádný problém. Na druhou stranu se uvědomuje a využívá i ten fakt, že ze stejných důvodů jsou muži zranitelní a manipulovatelní, když zrovna svět nekontrolují po práci. A pro paní Ramzijovou je, aspoň podle mé interpretace, vlastně nějakým že sebeidentifikačním prvkem to, že se snaží uklidňovat neklidné, spojovat rozpojené či nekompatibilní. A vyprávěčka nám nějak nezatajuje to, že Ramzyová cítí určité uspokojení, kdykoliv se jí podaří nějak čikovně spacifikovat svého mančele. Oproti tomu Lily Briskova, nejdůležitější postava nenáležící do Ramzejovic rodiny, Působí svým způsobem jako nějaký bod, ve kterém se střetávají vlastnosti obou manželů Ramziových a zároveň působí jako korektiv postojů obou manželů. A pokud jde o ty společné vlastnosti, tak Lily, stejně jako pan Ramzi, trpí až vlastně chorobnou úzkostí, že její dílo nemá smysl. a to ne snad v daný okamžik, ale že její dílo nepřežije její vlastní smrt. a úplně stejný angst má pan Ramzi ohledně své metafyzické filozofie kterou sice jeho současníci milují a uznávají, ale on sám neustále váhá a zda vytvořil systém, který ho přežije a který nezašlape do země nějaký jeho talentovanější žák. Mimochodem, i tady už můžete sledovat paralely s Homérem, když už jsem na to před chvílí upozornil. Ale abych se vrátil k pochybám malířky Lily, tak ona se nemusí vypořádávat jenom s vlastními pochybami, s nějakou nedůvěrou ve vlastní schopnosti, a zároveň musí bojovat s předsudky své doby, které reprezentuje především jeden z obdivovatelů pana Ramzeho, Charles Tensley se jmenuje, který na začátku vyprávění bez obalu vytmaví, že ženy neumí malovat ani psát a že by se měla na malbu vykašlat a věnovat se něčemu užitečnějšímu, jako třeba vyšívání nebo péči o rodinu. Mimochodem, Lily se vdávat nehodla. Jo? I tím celkem zásadně vzdoruje dobovým konvencím. I tím vzdoruje vlastně srovnání s rodinou Ramzeových, která v rodinné hodnoty věří a vlastně se jejich prostřednictvím do velké míry identifikuje. No a veškerá tato nejistota a pochybnosti o vlastních schopnostech se pak celou knihu promítají do Liliny snahy o dokončení portrétu paní Ramzyové. S tím, že paradoxně k nějakému smíření, vedoucímu k dokončení toho obrazu, vede až to, když v závěrečné části Lily přijme osobnost, v tu chvíli už mrtvé paní Ramzyové, a uvědomí si, že její kouzlo nespočívalo ani tak v tom, že se oddávala právě tomu naplňování tradičních genderových rolí, ale spíš v tom, že chápala smysl pomýjivosti okamžiku, nebo i smysl pomývosti celého života a dokázala si užívat situace nikoli navzdory, ale právě díky jejich pomývosti. No tam vždycky vidíte, že ona dělá takové drobnosti, jako že nějakému tamhle pánovi přinese tabák, jo, tak úplně jako zanedbatelné věci, ale které pro ní tvořily smysl života. Jo, a tak proti sobě jako tezy a antitezy lily. Postaví svou uměleckou pečlivost a pracovitost na jedné straně a různé podoby pomývostí na straně druhé. Jo, aby tak v rámci teda syntézy vytvořila dílo, které je sice vystavené na pomývosti, ale právě díky tomu dokáže přetrvat i po smrti Lily. Ostatně její obraz je tuším pozdně impresionistický, takže tam ta pomývost okamžiku je zvýrazněná i tím. No a teďka, jakkoliv to asi bude těžké vysvětlit pro mě, tak v Lilině obrazu paní Ramziové je, myslím, zachycená nejenom esence celého díla k majáku, ale v podstatě esence britské avantgardní prózy. No tak už totálně vybočíme ze středoškolské češtiny, což vám myslím nevadí, protože kdo by si bral takhle komplikované dílo k maturitě. A teda, jak už jsem zmiňoval mnohokrát, tak ze středních škol máme často zažitou takovou tu definici, že avantgardní umění představuje nějaký zlom s tradicí, jeho vymezování se vůči tradici a snahu o nalezení zcela nového výrazu. A tohle je do nějaké míry pravda na formální rovině. Jo, poezie, měsící obraz se slovem či prozaická technika volného průdu věnomí, byly relativně originální formy vyjádření. Jakkoliv nebyly v žádném případě úplně nové a nikdy předtím nevyužité. Jo, na obsahové rovině ale žádný rozchod s tradicí není. Snad není teoreticky možný, že jo? Nebo alespoň ne v modernistickém diskurzu. Jo, ve druhé polovině 20. století pak samozřejmě vznikaly i obsahově zcela novátorské a experimentální texty. Ale řekl bych, že snad zvýmku absurdního dramatu žádný z nich nepřežil, ani nezanechal nějaké výraznější stopy na dějinách literatury. A můžete, můžete polemizovat se mnou samozřejmě, ale to, sem nepatří do tohohle videa. A zatímco kontinentální avantgardisti se potom pokoušeli aspoň předstírat, že jejich tvorba je zcela novátorská i obsahově, nejenom formálně, tak ale britští modernisti, takzvaní, nemají nejspíš potřebu před nikým obhajovat svou vlastní existenci, tak oni nikdy neskoušeli předstírat, že přicházejí s něčím zcela novým a originálním, ale zcela přiznaně tvořili tak, že se pokoušeli tradici využívat, s tím, že je ale nechtěli nějak rušit či porážet, ale spíše jenom nově interpretovat a přizpůsobit své vlastní době. No, a jak se to teda projevuje na tom obrazu? No, pokud dovolíte, abych ještě jednou použil tu trošku vyčpělou terminologii hegeliánské dialektiky, tak Lily Brisco a s ní i Virginia Woolfová se pokouší o nalezení nějaké jednoty tím, že se snaží smířit dva zdánlivě protikladné postoje. No, tady opět ty tradiční genderové role paní Ramzejové, které vyústily v její esenci manželky a matky, její krása, stabilita a dobrosrdečnost, ale i nějaká forma závislosti na rodinných rituálech. Tak tohle všechno stojí v antitezi k, k lilině nezávislosti a umělecké společenské nestabilitě, strachu ze smrti či obecně strachu z pomíjivosti ve vztahu k životu i umění. A tohle všechno by ale představovalo syntézu pouhých dvou charakterů. Lily a paní Ramzyové. Nicméně já jsem před chvílí řekl, že podle mě v tom lilině obrazu můžeme zachytit esenci celého britského avantgardního hnutí. No a to hlavně proto, že na konci románu i na konci svého tvůrčího procesu se Lily uvědomí, že aby skutečně pochopila charakter paní Ramziové a mohla ho tak přetavit v ten obraz, potřebovala by k tomu nějakých 50 párů očí. A to tady si myslím uvědomila i Virginia Woolfová. A z toho důvodu aplikovala v díle k Majáku relativně novátorský postup, kterému říkáme mnohonásobná fokalizace. tedy postup, kdy nějaký relativně neosobní vypravěč, přeskakuje mezi velkým množstvím postav, Jo, vidí jejich očima, vidí jejich myšlenky a pokouší se nahlížet popisovanou situaci ze všech možných úhlů pohledu. No, s tím, že to nemá několik důvodů. A některé jsou oficiálně uznávané mezi různými anglisty, jiné mají více spekulativní charakter. A pokud jde o ta uznávaná vysvětlení, užití té mnohonásobné fokalizace, tak nejčastěji se jako důvod uvádí to, že se jedná o specifickou formu techniky proudu vědomí která se u Wolfové, na rozdíl od některých jejich současníků, neprojevuje jenom rozsáhlými a částečně nekoherentními souvětími, simulujícími skutečný proces přemýšlení člověka. Ale Wolfová, ne, že by to nevyužívala, ale zachází ještě dál a snaží se zachytit to, jak se vlastně simultánně střetávají procesy přemýšlení různých postav v přítomných nějaké situaci. S tím, že celý tenhle komplikovaný proces dokáže držet pohromadě jenom díky nevýdanému spisovatelskému talentu Virginie Wolfové. Existuje celá řada studií na téma stylistika k majáku, kde různí profesoři anglistiky rozebírají pomalu slovo od slova některá komplikovaná souvětí románů a ukazují na nich, jak má každé slovo a každá čárka své místo a svoji funkci. A tohle je super. A nikde to myslím Wulfové nebere. A pokud by ale šlo o nějaké to spekulativnější, tedy podle mě zábavnější vysvětlení, tak já bych se osobně nebál zapojit do interpretace i trošku té postmoderní perspektivy kdo by to čekal ode mě, že? Dobře, v první řadě se totiž Lily i Virginia Woolfova, ve svých uměleckých projektech, tedy v tom fiktivním a skutečném, pokoušejí o propojování nějakých zdánlivě neslučitelných elementů. Jo? A jak to dělala Lily se svým obrazem, už jsem doufám vysvětlil. A Virginie se podle mě pokoušela o to tež. A mnohonásobná fokalizace byla pro ně důležitým prostředkem, jak toho dosáhnout. Jo, takže ve výsledku nás pak vypravička uvádí do mnoha zdánlivě banálních problémů všedního dne, i do komplexních filozofických otázek týkajících se smyslu umění či lidské existence vůbec. A zcela v postmoderním stylu se nám pomocí různých úhlů pohledu pokouší Wolfova ukázat, že existuje s nadsázkou nekonečné množství potenciálních řešení problémů, či nekonečné množství vlastně jenom rozdílných věmů. Jo? A tyhle různé věmy a percepce staví vypravička vedle sebe, konfrontuje je, a teďka už ale na rozdíl od postmoderní filozofie se nepokouší prokázat, že ty rozdílné percepce jsou spolu v nějakém neustálém mocenském konfliktu, ale naopak, zcela v duchu modernistické nebo avantgardní tradice, se pokouší o nějaké jejich sjednocení. Pokouší se o syntézu a nalezení nějaké harmonie či řádu, o co šlo avantgardním umělcům ve výsledku především. Tady, tady to myslím, opět jako pro, jak to říct, aby to neznělo blbě pro lidi s prostě se středoškolskými znalostmi literatury tohle může znít hrozně kontraintuitivně. Ale ne poprvé, ale opět doporučím knížku Jana Vindla, která se jmenuje Hledači krásy a řádu. A která je přesně o tomhle. Ale konec konců už jsem to sám zmiňoval i v různých videích. No, nicméně podle mého názoru, a můžu se mýlit, nejsem anglista, ale podle mého názoru nakonec Wolfová našla řešení tohoto konfliktu právě v umění. Protože Lily dokončí svůj obraz, který už zůstane neměný a zachová se navzdory změnám ve společnosti. A stejně jako se zachovala Shakespeareova díla, na kterým je posedlí pan Ramsey. No tedy Lily se podaří zachovat na plátně syntézu, tradiční krásy, mateřství a rodinných hodnot na jedné straně a krásu efemérnosti, nespoutanosti a společenské revoluce na straně druhé. No a na závěr jsem ještě slíbil zmínit návaznost na Homéra, Konečně změnil jsem tezi, že Wolfová se nepokouší o rozchod s tradicí, ale o její novou interpretaci. A právě polemika s Homérem tuhle tezi podle mě dokonale dokresluje. Vezmeme v úvahu, že Homérovou dílo je považované za první text evropské literární tradice. A podobně jako James Joyce variuje Homérovu Odysseu, tak Wolfová odkazuje na Iliadu. No, na Odysseu taky. To nebylo tak, že by si to mezi sebou rozdělili. A navíc Wolfová neměla Joyceova Odyssea ráda. Říkala, že je pretentious jenom jak se to překládá, jako že pozérský. Nebo... A zmiňoval jsem teda, že ty odkazy na Homéra jsou přiznané a relativně očividné, ale některé jsou více ukryté. A pokud je o ty očividné, tak oba Homérové eposy zakončují nějaký dlouhý děj, na který hrdinové čekali 10 let. Nejdřív ty dobití dobytí troje, potom odeseu návrat na Itaku. A stejně tak, v Majáku, malý James Ramsey čeká deset let na to, než se konečně dostane na výlet k Majáku. Po cestě ztratí milovanou matku, stejně jako řekové ztratili spoustu hrdinů, Ajax Ajaxe a Achille. A Odysseus, že ztratil cestu domů své námořníky. V Ramzejovic prázdně novém domě se postupně sejde 110 obdivovatelů pana Ramzeho. Stejné množství, jako je množství nápadníků pana Lope v Na konci majáku konečně dojde ale k alespoň dočasnému smíření Jamesa Ramzeho s jeho otcem. Stejně jako se v závěru Iliady aspoň dočasně smíří Achilles s králem Troje přestože Achilles by v jakékoliv jiné situaci neváhal a krále Priama zabil. A stejně jako v Majáku je vůbec první informace, kterou o Jamesovi dostaneme, to, že kdyby měl po ruce zbraň, vrazil by otcovi do hrudi. A samozřejmě vztah mezi Achilem a králem Priamem v Iliadě je taky na úrovni vztahu mezi otcem a synem. Zvlášť ve chvíli, kdy Achilles zabije skutečného Priamova syna Hektora. No. a tohle všechno jsou ty očividné od na Homéra, ale některé jsou i lépe ukryté dejme tomu, že Homer i Wolfová začínají in medias res. Bez nějakého vysvětlování nás vrhnou do děje. Iliada začíná na konci války. První verš nám oznamuje, že si poslechneme epos o Achillově hněvu. K majáku začíná uprostřed dialogu. Začíná odpovědi na otázku, kterou ale nikdy nikdo nepoložil. A motivace jsou tedy rozdílné. Jelikož Homerovo publikum vědělo, jaký děj Iliadě předcházel, Zatímco my si musíme učit by majáku tu nepoloženou otázku domyslet. Ale to už jsou zase jenom nějaké mimoliterární důvody, které nás nemusí zase tak moc zajímat. Pravda ale je, že maják a Iliada začínají v podstatě stejnou technikou. No a proč tohle všechno Ulfa udělala? Tady kromě těch neliterárních důvodů, jako je to, že zkrátka díky svému klasickému vzdělání četla Homéra několikrát v originále, poprvé snad už prý v osmi letech. No a jedno vysvětlení by bylo více strukturní, a více se zamlouvá mému přístupu k literatuře. Tedy, že Wolfová chtěla vzít nejklasičtější z klasických děl evropské literatury a absolutně ho reinterpretovat pomocí modernistických literárních postupů i, i téma svého vlastního světa. Ale někteří britští nebo američtí literární historici mají barvitější vysvětlení. To je prostě pro současné angloamerické humanitní vědy typické, že víc stíhnou k eseismu a nebaví je ta suchá kontinentální analytická metoda. I když jinak to celé dějiny filozofie bylo přesně obrácení, Ale třeba teda Nick Mount, odkaz na přednášku pod videem, tak on tvrdí, že se nejedná jenom o pozdně modernistickou nebo avantgardní reinterpretaci Homéra, ale že se jedná vyloženě o feministickou polemiku s Homérem. Že v Homérovi hrají ženy vždycky vedlejší či vyloženě podřadnou úlohu. No tedy v Iliadě nejde o, o Helenu. Helena je jenom záminka k vyhlášení války mezi lidmi i bohy. A v Odyssey nejde o Penelopu. Penelopa je jenom v nástroj, který má sloužit k tomu, aby dával nějaký smysl Odysseovým dobrodružstvím. Ale i když tady bych úplně nesouhlasil, protože na rozdíl od Heleny jedná Penelopa chytře. A vlastně vůbec nějak jedná na rozdíl od Heleny. No a podle teda Nika Mounta je k majáku hrdinský epos v kuchyně. Epos o běžné ženě. A k tomu bych ještě dodal, zvlášť pokud si vzpomínáte na moje video o kliše archetypu, že Wulfová celému cyklu přidává ještě další rovinu. No tady. Nejdřív napíše moderní feministickou variaci na Homéra, napíše lidský epos bez děl, s tím, že jeho protagonistkou je obyčejná žena, která se těší z krásy pomývých věcí a ze všeho nejvíce naplňuje péče o rodinu. Ale na druhé úrovni se pak tule zdánlivě obyčejnou ženu, pokouší zachytit pomocí umění očividně neobyčejná žena, pokroková malířka Lily, která ve výsledku dokáže nějak sjednotit všechny ty přítomné kontradikce a vytvořit umělecké dílo, které má šanci přežít smrt své Což je něco, čímž jsou posedlí jak Lily, tak pan Ramsey čím byl už u Homéra posedlý Achilles. A ne, že bych vás k tomu chtěl nabádat já osobně, ale pokud byste jednou chtěli někde v hospodě flexit se svými znalostmi Virginie Woolfové a Majáku, můžete přidat i rovinu mimo literární. A doplnit to ještě o další ženu, samotnou Virginie Wolfovou, která dokázala převést na papír celý tenhle komplikovaný proces, ve kterém se střetává tradice s modernou a klasická řecká literatura s protoposmoderním vnímáním světa novátorskými formálními narrativními postupy jako je to zmiňovaná mnohonásobná fokalizace a metoda proudů vědomí. A vzniká nám tak vlastně několika vrství kruh různých reinterpretací a vzájemných kontradikcí, které se nějak sjednocují a je to všechno velice fascinující. Ale k tomu poslednímu, k tomu zaplétání uh, psychofyzické Virginie Gulfové do tohle procesu vás já navádět nebudu, jakkoliv to může znít lákavě. Každopádně tady už to zapíchnu, doufám, že to bylo nějak srozumitelné. Ono se samozřejmě mnohem snáze vypráví o nějakých knížkách s napínavým dějem, než o komplikovaném avantgardním experimentu, jakým je k majáku. Na druhou stranu se člověk nemusí bát spoileru, když mluví o knize, ve které se nic nestane. A doufám, že pokud patříte k té skupině, kterou jsem zmiňoval na začátku, tak že jsem vám dodal motivaci k tomu, abyste si své znalosti díla Virginie Woolfové doplnili taky o knihu k majáku. A jak se omlouvám, že to dneska bylo nejspíš hodně střihy a trošku jsem zadrhával, protože jednak se mi těžko dýchá, jednak mě pálí žáha. Takže Dan bude mít ze střehem dneska hodně práce. A jinak to znáte, jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte, sledujte naše sociální sítě, Facebook a Instagram, kam si se skoro nic nedáváme, ale stejně je sledujte. Hrdce, bychom tam jednou něco důležitého dali a vám to pak uteklo, že? To by bylo smůla. A pokud nás chcete nějak podpořit v naší tvorbě a těžké práci, můžete si koupit náš merch. Nebo na se stát našimi patrony, s tím, že na Patreonu dostanete jako základní týr přístup do Discordu a k bonusovým epizodám, kterých je teďka něco kolem 60. A pokud přihodíte něco víc peněz, tak dostanete epizodu na přání. I když se budete muset počkat, protože už je tam celkem fronta. Ještě tějka dlužím asi pět knížek nebo kolik. Ale co už, to je můj problém. Takže si mějte hezky, uvidíme se, až se vrátím z dovolené na exotickém Slovensku a na star.